Rozhodlo o vaší préhře? Tak, co rozhodlo o naší prohře? Nový trenér, který tady je vlastně jeden den, čili určitě po nich co jiné věci, na které byli zvyklí, čili to samo nepřijde bez nějakého tréninku. Cesta autobusem, že jo, 6 hodin, no a počet strát. Si myslím, že domácí měli dvě kvalitní hráčky, které se prosadili bodově, a když jsme to stáli na 5 bodů, tak v podstatě ty dvě to podrželi a rozhodli. My jsme teda nechali zahrát všechny hráčky, jsme se snažili rozdělit minuty, takže to bylo asi takový hlavní. Ako ste spokojení teda s tím priebehom stretnutia? První polčas jsme byli dobří na doskoku, udělali jsme moc chyb. S prvním polčasem jsou celkem spokojený, samozřejmě tam bylo ještě mnoho individuálních chyb v obraně. No a druhý polčas už nás soupeř asi fyzicky přehrál, kdy už jsme nestačili doskakovat, neběhali jsme do protiútoku. Tam už byl soupeř lepší. Bola ambícia zvíťaziť dneska v Poprade? Tak ambice zvítězit je vždycky. No. Chtěli jsme odehrát co nejvyrovnanější západ. Určitě jsme chtěli dostat méně bodů, jak je 80. Zase 70 a není nejhorší.